Takže zdravíčko, dámy a pánové, já vás vítám u další epizody z hry F1 23 z kariéry Romana Staňka. Dneska nás čeká závod na okruhu Zandvoort, tedy v Nizozemsku. Úplně si nepamatuju, kdy jsme tam byli naposledy, myslím, že dvě sezóny dozadu ještě s Williamsem. A taky na ty výsledek si moc nepamatuju, myslím, že ten díl se ani pořádně nenahrál, že nešel zvuk, takže budeme doufat, že dneska bude všechno v pořádku. Tak prvně tady máme nějaký event, co se týče šasí. Jo jasně, to je to poslední, tak to dopadlo dobře, to je dobrý vědět, tak posuneme čas. A tady pauzu, OK. Další bodíky, ale myslím, že do ničeho asi stejně investovat nemůžeme. Tam si myslím dělá upgrade aerodynamiky, ano. Tak ten další stojí trochu víc, šasí, může dát šasí. Tady jeden menší, ale to jsou taky poslední dva upgradey. A motor, to už to taky zbývá jenom dva. Už je nedostupný, že jsme? No to je divný. Jo, jasně, protože to jsou ty upgradey, co nám přináší ten, jako kdyby, co nám přináší Mercedes, to nejsou jako kdyby vyloženě naše. Ale můžeme dát to šasi, tak to tam taky dejme a to mělo být hotový v Singapuru, tam se to bude hodit. Tak, opět posuneme čas. No a teď už nás čeká závodní víkend. Jak můžete vidět, další klasický závodní víkend a opět bez deště, tady v Nizozemí. Z reality nám to ukázalo, tak tady můžou být velmi nepředvídatelné podmínky. A pamatujeme si minulý ročník Formule 1, kde pršelo naraz a to dost výrazně a hodně to zamíchalo kartami, nicméně u nás pršet nebude, takže teď jdeme na tréninky. Jak můžete vidět, tréninky jsou splněné a my máme body, ale ty zatím investovat ještě nemůžeme, protože další upgradey jsou až příliš drahé, takže teď nemusíme jen čekat a jdeme rovnou do kvalifikace. Dámy a pánové, máme tady první rychlé kolo v kvalifikaci, kde budeme v cíli? Je to pátá pozice, ale nejsem překvapený. On bude napršet, ale vypadá to, že je chvilku po kvalifikaci, takže to takový problém není. Ale toto kolo teda bylo velmi, velmi špatné a určitě můžeme zlepšit. Já si myslím, že půl sekunda tam je minimálně. Toto bylo fakt příšerné kolo v podání Romana Staňka. Nesmí dělat chyby, je to náročná trať. Velmi lehce se teda dá udělat chyba a naopak, když se vám povede to zajet perfektně, tak můžete získat obrovské množství času. Momentálně Norris překvapuje nejrychlejší, ale myslím, že Williams si teprve ještě zajedou své rychlé kolo. No, zatím ale šestá pozice pro Romana. Dámy a pánové, zlepšujeme, ale prší nám, proto jsem taky vyjel dřív na trať. Momentálně jsem třetí, myslím, že budu v cíli, ale no budeme doufat, že umělá inteligence nebude retardovaná, ale zlepšujeme a to by mohlo stačit na pole position. Teď záleží, jak moc to ovlivní ten déšť. Ty časy jezdců za mnou. Momentálně zlepšujeme téměř 7 desetin, kde budeme v cíli? Yes, excellent lap. We're all very, very pleased with that one. Nice work. Come on, I'll see you back in the pits. We're all ready for tomorrow's race, but before we begin, let's have a quick look at those who'll be fronting the grid. A McLaren, Albon, and Oscar Piastri. With qualifying complete, all that remains now is the main event. We'll be live and uninterrupted for the Grand Prix tomorrow, so make sure you join us then. Je to pole position, tak Roman Staněk vzal neuvěřitelné kolo a jako jeden z mála byl schopný se zlepšit i v podmínkách, kdy ke konci kola začalo pršet. No a jak jsem říkal, to kolo nebylo vůbec ideální, to první, ale naopak to druhý jsme zajeli neskutečný čas. Vettel teda bohužel až sedmý, přestože v jednu dobu byl druhý, ale jak jsem říkal, Williams ještě nezajeli kolo a potom i Albon tam vytáhl brutální kolo. Ale i tak se má pozice nejmůže špatná, můžete vidět, ta ztráta je jenom 2,5 desetiny. Já si myslím, že tady klidně Vettel může bojovat i o vyšší pozice. No a Williamsy nejsou tak rychle, jak jsem čekal, myslel jsem si, že budou výraznější, ale lepší z jezdců Williams je tedy George Russell, který startuje čtvrtý, 2 desetiny ztrácí na Staňka, Albon bude startovat
z druhého místa a hned za ním Oscar Piastri. No a Mick Schumacher poráží Leclerca o téměř 10. Leclerc až 10. Takže opět další nepovinná kvalifikace a Mick Schumacher začíná jak dohánět, tak i překonávat. Welcome along then to the North Sea coast and to the Zandvoort circuit. We're 25 miles away from Amsterdam for today's Dutch Grand Prix. It's a race the great Jim Clark won on four occasions, leading for an astonishing total of 370 laps. So with the race not far away from starting, here's what today's grid rundown looks like. In pole position then, it's McLaren, and Alex Albon lines up alongside. Looking down the rest of the grid, we have Oscar Piastri, Russell, Mick Schumacher, Liam Lawson, Vettel, Norris, Drugovic, Leclerc, Sainz, Gasly, Ocon, Ricciardo, Bottas, Theo Pourchaire, Verstappen, Tsunoda, Vesti, and Ayumu Iwasa. It's almost time for the lights to go out, so let's head down to the track where preparations are underway. Okay, we've got that relief of having points on the board finally, so let's keep that form up and get another top 10 finish today, please. Máme tady velkou cenu Nizozemí, takže podíváme se na strategii, 12 kol softy, 13 kol mediumka. Myslím, že jo, tady není potřeba to nějak měnit, jak je na tom zbytek. Schumacher s Lawsonem na hardech, ti by nemuseli mít úplně ideální start a Vettel by toho mohl využít. Samozřejmě i on by ideálně měl mít dobrý start. No a zbytek tady na softech, takže očekávám, že ty strategie nebudou moc jiný, očekávám, že já teda 12. kolo, Vettel 13. kolo. Ale to palivo, no vím, že tady to pije hodně, takže 4 kola rezervu bych tam určitě nechal. No a teď je čas už jít do závodu. Okay, so our system checks are good. We need to stay in formation and start bringing the car up to temperature, please. Get some load into the tyres and work the brakes. We want them nice and warm by the end of this lap. Řadíme se na startovní roš, teď jsem jim docela odjel. To jsem neměl úplně v plánu. Tak, to by určitě mělo stačit. My se pomalu zařadíme do našeho slotu. Pomaličku. Paráda. Okay, incredible parking there. Nice one. That's going to give you the edge if you can get a good launch as the race starts. Musíme doufat dobrý start, abychom si udrželi vedení. Světla se rozsvěcují. Právě zasla. A já jsem teda vystartoval dřív, než jsem chtěl, ale trefil jsem to těsně na ty světla, takže jump start to nebyl. Jak jste mohli vidět, zařadil jsem tam rovnou dvojku na startu, to je kvůli tomu, jak jsem dřív odstartoval. No ale momentálně tedy vedeme, udrželi jsme si první místo a my musíme uniknout, vypadá to, že za námi se bojuje Norris. Schumacher se dostal na třetí pozici, na hard, skvělý start. A nevím, jestli tam jsou dva jestli Mercedesu. Nicméně vypadá to, že Vettel je hned za nimi. Tady se podíváme na start závodu. Roman Staněk první, druhý Alex Albon. A mohli jste vidět tu brutální reakci Romana Staňka. Udržel si první místo. Neměl, ten odpich samotný byl velmi dobrý, protože jsem si myslel, že jsem jumpnul ten start. Nicméně potom jsem velmi rychle přiřadil na dvojku, proto jsem neměl takovou rychlost. Nicméně i tak jsme si udrželi první místo před Albonem. To nebyl ideální výjezd. Pozor, Albon útočí. Lídáme si vnitřek, ale ten Red Bull je raketa.
brzdíme pozdě. Jsme kolo na kolo s Albonem. Ale je neskutečně rychlý. Furt jsme vedle sebe. Tak tady ne, jak jsme sem vešli. Mám tady lepší stopole na měšku. A udržím si prozatímní vedení, ale to jsou tedy neskutečné souboje hned ve druhém kole závodu. Tady se podíváme na ten souboj mezi Albonem a Staňkem ve druhém kole o vedení. Albon má obrovskou rychlost, nicméně Roman se nechce vzdát, nechce. Jsou kolo na kolo už několik zatáček, tady na měšku, ale Staněk bude mít lepší rychlost a udržuje si tak Albona za sebou. Pozor, Albon útočí. Pohlídali jsme si vnitřek, ale brzdě jsem až příliš pozdě. Nicméně pozici jsme si i tak uhlídali. A Schumacher se propadl až na pátou pozici. Takže Russell opět na místě třetí. No, naše tempo, neřekl bych, že je špatné, ale určitě by to mohlo být lepší, jak ukazovala kvalifikace. No, za námi Albon i Russell jsou na mě nalepení. Pozor, Albon velmi blízko, beru si defenzivní stopu, ale tady nejspíš půjde přede mě, já se asi bránit nebudu. Pro ně bude lepší, abych pošetřil baterii a zůstal za Albonem. Pozor, teď útočí i Russell, ale tuto pozici si musím udržet. Russell nesmím pustit před sebe. Je ze Zbelensu, prozatím zůstává za Romanem Staňkem. A pozor, za námi se bojuje Vettel, bojuje s Piastrym. Vypadá to, že Vettel má opravdu solidní tempo a dostal se na pátou pozici. Výborně sebe. Tak i přesto, že z kvalifikace je tedy sedmá pozice, tak Vettel opravdu letí a dokáže předjíždět jezdce, který jsou na stejných pneumatikách. Pozor, žluté vlajky. Těžko říct, kdo to je. Pozor, Russell ne, útočit nemůže. A to je Mick Schumacher. Mick Schumacher bohužel končí, tak v době, kdy se mu relativně dařilo, teď teda na těch tvrdých pneumatikách to vůbec ideální nebylo, ale začínal porážet Leclerca, no tak bohužel technické potíže mu nehrály, nebo právě mu nahrávali do karet, ale ne dobře, ale nám momentálně útočí Russell. Chyba. Ale udrží se před Russellem, ty kráso, tak toto bylo těsné, toto bylo jak nějakého filmu. Jsem tam vyjel na trať. Toto myslím, že by byl perfektní záběr do Netflixu. Nicméně tady, jak jsem říkal, Mick Schumacher končí, to se mu určitě nehodí. Na Vettel momentálně dvě desetiny za Norrisem, my se nadále držíme Albona. Tady se podíváme na souboj mezi Russellem a Staňkem. Staňek se tam vjel na trávník a neměl ideální průjezd, musel se tak bránit vůči Russellovi. Naštěstí měl ale lepší rychlost na měšku a udržel si druhou pozici. Pozor, Russell opět útočí, ale tady příliš daleko. No, já jsem si nevšiml, že si mi opět zvolila ta druhá strategie, kterou jsem nechtěl. A já se obávám, že Vettel bude chtít jít do boxu ve stejný kole jako já. Proto já pojedu do boxu už v tomto kole, pokusíme se ho undercut. Máme docela baterii, takže s tím jsme v pohodě, já to ohlásím. A nastavil jsem si tedy zpátky mediumka. Mě to původně ukazovalo tady hardy, takže jsem to musel spravit. A my tedy míříme do boxu už v tomto kole. Jak jsem říkal, míříme do boxu. Takže jsme jedni z prvních. Tady opatrně na ten limiter, výborně jsme to stihli. V boxech taktéž i Lawson, překvapivě brzy. Přestože startoval na hardech. Tak vypadá, že Vettel momentálně bojuje s Piastrym, bohužel. Takže opět se propadá, ale ne, pozici si udržel, my jsme teda hodně prohrábli. A vypadá to, že Lawson sice byl před Vettelem, ale tímto undercutem si tu pozici před Vettelem určitě zajistí, takže Vettel pravděpodobně bude na šesté pozici, až vyjede z boxu.
Jo, tak měl jsem právě do Vettely v boxech. A vypadá to, že Albon zůstává na trati, takže... A i jezdce z Mercedes, oba dva jezdci v Mercedes zůstává na trati, to se Vettelovi určitě vyplatí. Momentálně Lawson za námi a on ješel na softy. Takže určitě bude momentálně rychlejší, nicméně 14 kol na softech to určitě nebude jednoduché pro Liama Lawsona. Dámy a pánové, tak mechanici to zase zbabrali, tam se něco stalo v boxech. Vettel se propadl až za Okona v Alpinu, tak to snad není možný. Momentálně před nimi Charles Leclerc, který startoval 3 pozice za ním. Tak to jsou příšerné zprávy pro Vettela. Jestli vůbec nějaký undercut měl být na stole, tak tady žádný nebude a ten bude mít co dělat, aby se vůbec vrátil na tu svoji 7. pozici, kde startoval. Tady se podíváme na problémy Sebastiana Vettela v boxech. Zaprvé byl to pomalý vypět, třeba dlouho tady musel čekat, než tam zajede jezdec Audi a propadl se tak jak za Leclerca, tak i za Estebana Okona. A tady bohužel Sebastian Vettel má hodně práce před sebou. Liam Lawson se přibližuje raketovým tempem za nejrychlejší kolo, ale tady nemá prostor. Držíme si místo před ním, Piastri nadále zůstává Albon v boxech, vypadá to, že spadne až za Russella. No a Vettel se snaží dostat zpátky přes svého Okona, ale zatím neúspěšně a ztrácí obrovské množství času a teď tam bojuje a ztrácí další čas, tak to je... To je fakt neskutečný tohle, co se tady děje, když konečně má tempo, tak má obrovskou smůlu a Vettel momentálně hluboko. Pozor, Lawson letí, ale teď, kde nabral takové tempo? Já mu to ale zadarmo nedám. I přestože je na softech, tak já se nevzdávám. Ale tady jsem ho docela vytlačil, to se neměl v úmyslu, ale neměl jsem grip. Udržujeme si nadále první pozici v závodě. Jezdec z Mercedesu byl v boxech, ale máme málo baterie a Russell nás taktéž dohání. To jsou příšerné zprávy a nechápu, jak se oba dva jezdci Williamsu dostali takhle vysoko. Pozor, Lawson teď utočí a jde před nás. Toho bych ale mohl využít a pokusit se za ním opět zákrok jak za Albonem. A musíme dělat všechno pro to, aby se za ním udrželi, protože Lawsonovi ty pneumatiky k konci budou opravdu ve špatném stavu. Momentálně se ho ale držíme a pošetříme baterii. Tam má pána, tak ztratil jsem DRS-ko. Pokusím se ho opět získat za Russellem, ale tady teda padáme a to jsou naprosto příšerné, ale pak opravdu nejhorší možné zprávy pro McLaren. Já jsem naprosto nasranej a slovy nedokážu popsat svoje pocity, protože měli jsme to daný jak pod nosem, ale Vettel se propadl za Okona, který ještě k tomu na hardech. Na Williams si najednou ze 4. a 5. pozice, nebo kde to byly na startu, jsou najednou první a druzí. A pokud tohle udrží Lawson ve vedení, tak ta hra je opravdu rozbitá. Tak dámy a pánové, tady se nejspíš můžu s vítězstvím rozloučit. Ztratil jsem Russella. Ten teď asi bude bojovat s Lawsonem. Ti už ty pneumatiky začínají padat. Nicméně... Já si myslím, že... Už ani Lawsona nedostaneme. Za námi se bojuje, tak aspoň o to se nemusíme starat. Ale určitě jsme chtěli vítězství, které dneska bohužel nepřijde. Tak Russell přebírá vedení. Tam se vytlačil mimo trať snad. Tak nepřebírá, Liam Lawson si to překvapil, ubránil, za námi se bojuje o 4. pozici, ale přiblíží se ke mně, toto nejsou dobré zprávy. Albon je blízko, Albon je nebezpečně blízko, 4 desetiny, máme ještě baterii. Beru si vnitřní stopu, Albon bude útočit, ale příliš daleko, zatím ještě neútočí. Ještě bude mít šanci. Má ještě 2 DRS rovinky, ale no, nemáme úplně nějak moc baterie, ale určitě máme ještě na obranu. Poslední zatáčky. Nebyl ideální průjezd, Albon je blízko, máme baterie ještě na obranu, ale Albon je neskutečně blízko. Nemá ale slipstream, vybočuje ze stopy, ale pódium jsme si aspoň ubránili.
Okay, good job, mate. Really, really well done. That was a fantastic drive. Bring it home. A difficult race then on a circuit that demands complete concentration, but they've persevered to take the win here today. So, Natalie, what do you think helped them deliver this result? I really feel the track layout combined with the track temperatures we saw today suited their car. These cars come alive when the tyres are just at the right temperature, and the driver did a great job managing that as well. They just look so comfortable out there. It's like anything, it always looks so easy when it all just clicks. Well, I'm thoroughly exhausted after the excitement of that race, but I'm sure it's nothing compared to our drivers here. They've worked hard to make it up there, and it's great to see them make their way onto the podium now. So then, it's time to see how this result affects the Drivers' Championship. This result then narrows the gap between our championship leader and the rest of the standings. So then, Natalie Pinkham, who would you rank as your driver of the day? Liam Lawson gets my vote today. It's time to see how things are shaping up in the Constructors' Championship. It's been an absolutely wild weekend of Formula One action, and I can't wait to see what's next. Tak bohužel. Chtěli jsme vítězství, bylo tam pole position a neměli jsme prostě rychlost. Nakonec jsme byli rádi, že jsme si udrželi bednu, ale tady spokojenost není na místě. Třetí místo za normální okolnosti by nebylo tak špatný, ale vzhledem k tomu, že Williams si opět druhé, první a druhé místa, ještě Lawson k tomu na těch starých softech. Já fakt nechápu startovat na hardech, přezul v 11. kole na softy, vydržel na softech víc než kdokoliv jiný. Bez problému, a ještě se to udržuje před Russellem. Toto já beru jako nesmyslná strategie hry. Tohle jako ve skutečnosti by tohle jako neprošlo. No a bohužel Vettel až sedmý. Kvůli tomu neštěstí v boxech se propadl a musel bojovat s Okonem, který skončil až 11. Tam prostě na tom místě neměl co dělat. Takže zklamání, velké zklamání. Když se podíváme na pořadí jezdců, tak vedeme, jasně, 15 bodů náskok, to je dost. Nicméně byly závody, kde jsme si řekli, že pořád ještě existuje naděje na ten mistrovský titul, co se týče týmu. Nicméně já myslím, že tady se na dobro rozplynuli a náš se teda momentálně bude zajímat už jenom tituly jezdců. Každopádně, já doufám, že se vám díl líbil, pokud ano, můžete dát like, komentář nebo odběr. Pokud se vám díl nelíbil, můžete dát dislike a zase uslyšíte u další epizody. Mějte se a nazdar!